Do projektu Dny evropského dědictví se letos zapojila také Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem. V sobotu 16. září zájemcům nabídla pohled do svého zákulisí. Okomentované prohlídky knihovní budovy na ulici Winstona Churchilla 3 byl velký zájem a naplno si je užili dokonce i děti. Pro návštěvníky jsou dnes v knihovně připraveny komentované prohlídky celé vily. Návštěvníci v rámci těchto prohlídek mohou vlastně zjistit, jak vypadal život ve vile v době, kdy obývala rodina Weinmannů. Pro děti je zde připravena vlastně poznávací hra o rodině Weinmannů a opět mohou v rámci té hry vlastně zjistit, jak zde žili děti Weinmannů. Dny evropského dědictví mají v Ústí nad Labem už poměrně velkou tradici, takže k nám do knihovny naopak zavítají i lidé, kteří by třeba knihovnu běžně nenavštívili jako uživatelé, ale zajímá je právě prostředí této nádherné palácové vily. Vítaným zpestřením celé akce byla burza knížek, které knihovna už nepotřebuje. Příchozí se tak mohli stovky titulů koupit za symbolické ceny. K mání byla česká i světová beletrie, romány pro ženy i knížky pro dětské čtenáře. Připravili jsme si co nejvíc knížek, já bych to odhadl na nějaké 3-4 tisíce knížek. Je o to velký zájem, lidi se vybírají z různých žánrů a prodali jsme už celkem dost. Nejsou to poškozené knížky, je to většinou z darů a jsou to knihy taky vyřazené z fondu. Severočeská vědecká knihovna veřejnosti představila po letních prázdninách také některé novinky. Nejzásadnější novinkou je, že začala rekonstrukce budovy ve Velké hradební, která by měla skončit podle plánů na konci roku 2018, ale jedna novinka, která je pro uživatele patrná již teď, je i zde v budově Winstona Churchilla a to, že se nám konečně podařilo vybudovat bezbariérový nájezd do vily, takže tato vila je nyní přístupnější i uživatelům, kteří jsou imobilní. Nejbližší další kulturní akcí v Ústecké knihovně bude přednáška Vesmír a jeho proměny v čase, na kterou se můžete těšit v úterý 26. září od 17 hodin. O den později se v budově knihovny na ulici Winstona Churchilla dozvíte od 17 hodin zajímavosti o kapele Beatles.